chlupáčem a chlupáč používají horníci, kdy pracují v dole. 13 000 stojí prodej toho telefonu a aby jsme ho vůbec mohli vyrobit, tak musíme zaplatit 4800 korun. To je to vlastně. To jsou ti zaměstnanci v té Číně, v tom Bangladeši. Ty olivové oleje, které řekový olej správně, ale ještě nějak jeden. Mám to. Farmový olej, jde u kokosový olej. Ale ten za to, co mám tady, ten olivový patří jeden z těch nejvíc nejvíc olejů kokosový olej. To je tenhle ten, tady jaký? Ten tvar? No ten tvar? Rostový cukr, jasně. Ale tenhle ten? Rostový cukr. Tak musí podat nějaký testování. Víte, jak se taková věc testuje, nebo nějakou ne? Ale je to určitě. Ještě, že jsem na to nezpálil. Špech. To bude